Vítám vás na kanále Sparta for Fans a v dnešním videu si vybereme top 5 nejhezčích dresů české Fortuna ligy. Toto byl jeden z nejhezčích dresů, dle mého názoru, který se kdy pohyboval po českých trávnících. A Sparta zatím tenhle ten dres úplně nepřekonala, si myslím, a proto vás můžu ubezpečit, že mé hodnocení, nebo můj výběr top 5 je velmi, velmi nezaujatý, protože v něm Sparta ani není. Takže se pojďme podívat, jaké týmy se dostaly do mé top 5 nejhezčích dresů ve Fortunalize pro novou sezonu. Číslo 5. Baník Ostrava. Baník slaví 100 let od založení klubu a ten dres to samozřejmě připomíná, konkrétně to logo, které je upravené. Možná je trošku kontroverzní, že je ve středu hrudi, ne na srdci, jak je běžné, ale myslím si, že tím, že ho chtěli zvětšit, pořádně to roztáhnout, aby to bylo vidět, ta stovka a ty roky, tak hold asi musel jít na ten střed. Celkově se mi ten dres fakt líbí, je to takový elegantní, jednoduchý sladění modré a bílé, s tím, že ta modrá jde vlastně přes ramena, rukávy až do podpaždí a zakončeno je zase bílým pruhem. Co se sponzorů týče, tak to TSC Group je v pohodě, škoda jen, že neupravili tu sitost té barvy trošku tmavší modrou. Zase ty vykřičníky tam na srdci jsou zase možná trošku moc tmavý, ale jako dejme tomu. Tuhle tu chvíli hráči Baníku pod novým trenérem Pavlem Vrbou moc radosti fanouškům v tomto dresu nedělají, takže doufejme, že jejich výkony k tomu 100letému výročí se zlepší, ale za mě tento dres 5. místo. 4. místo. Bohemians Praha. Mně se tenhle ten dres Bohemky hodně líbí. Vím, že na streamu jste úplně nesouhlasili s tímhletím mým tvrzením, že by to byl jeden z nejhezčích dresů ve Fortunalize, ale i tak jsem bohužel nezměnil názor, bohužel pro vás. Myslím si, že tímhletím se Bohemka trefila do černého. Je to prostě paráda, mně se to líbí. Té barvy samozřejmě sladěný, zelená a bílá, i když ten odstín zelený není taková klasická zelená. Nicméně, podle mě, super dres. Rozhodoval jsem se mezi tady na 4. místě Bohemkou a Sigmou Olomouc, ale přece jenom prostě stejně to vyhrála ta Bohemka a já si myslím, že s tímhletím se trefila do černýho. Bohemce se tenhle ten rok zatím daří. Minimálně vstup do sezony jim vyšel parádně a věřte mi, že takový pěkný dresy prostě přidávají ty body do tabulky. Tak to prostě je. 3. místo. České Budějovice. Dynamo vsadilo na vzor a myslím si, že uhodili hřebíček na hlavičku. Je to pěkný dres, povedený, líbí se mi logo na srdci, Adidas logo napravo, myslím si, že i budějovický Budvar, lepší sponzor už pro fotbal v Budějovicích být asi nemůže a tím, že Budvar změnil své logo na bílé, aspoň lépe zapadá do koncepce toho dresu. Adidas pruhy nahoře s těmi jemnými proužky vlastně uprostřed, a myslím si, že super. Venkovní sada asi ještě hezčí, kde to je otočený ty barvy, ale i tak, myslím si, že jeden z těch určitě zajímavějších dresů ve Fortunalize. Budějovice zatím hrajou takový krásný střed tabulky a Sparta s nima odehrála zajímavé utkání ve výsledku první pryského výhra, takže děkujeme Budějovicím, ale myslím si, že co se dresů týče, Spartu předčej a proto jsem jim vybral takto krásné 3. místo. 2. místo. Viktorka Plzeň. Viktoriáni za mě jednoznačně druhý flag. Myslím si, že kombinace toho dresu, kde jsou velmi pevné linie s takovým, řekl bych, rebelským koncem dole, kde to má takový ten sprayerský styl, je to super. Mně se to líbí, tohleto se Plzni povedlo. Takovýhle dresy a určitě je to zajímavější než dresy Sparty, to si musíme uznat. A líbí se mi to, je to fakt pěkný, je to zajímavý, barevně ideálka, modrá a červená, prostě barvy klubu. Líbí se mi, že tam nutně necpou prostě i třeba tu žlutou nebo zelenou a nedělají z toho nějaký galimatiáž. Takovýhle dresy, ty se určitě povedly. Viktoriáni zažívají další úspěšnou sezónu pod trenérem Bílkem, protože se nově teď probojovali do skupinové fáze Ligy mistrů a nám nezbývá než jim pogratulovat, co jiného. Myslím si, že s těmito dresy nám ostudu v Evropě neudělají.
První místo, Zbrojovka Brno. Mně se ten dres opravdu moc líbí. Je tam vzor, ale zase není to přeplácaný a není to odfláknutý jako u dresu Sparty. Prostě je tam vzor na těch rukávech velmi výrazný, což se mi líbí, ale potom přejde vlastně na ramenou k méně výraznější variantě a pokračuje dolů podél boku, což je skvělý. Na bocích toho dresu je i takový zvýrazňovač, je to takový blesk, dalo by se říct, prostě reflexní barvou, což vypadá taky moc pěkně. Co se sponzoru týče, super, až na ten AZ servis, ale tak jako chápu samozřejmě, když tam musí být, tak tam musí být. Jinak se mi celý ten dres prostě moc líbí. Zbrojovka je takovým překvapením nové sezóny, to jsme se asi všichni všimli. Ten vstup jejich do sezóny byl parádní a jak jsem říkal, prostě nové dresy a pěkné dresy přidávají nějaké ty body do tabulky. Dřív Zbrojovka bojovala s tím, že neměla pěkný dresy, opravdu to byly katastrofy úplný, takže teď je to taková příjemná změna a proto za mě první místo. A to je z dnešního videa všechno, pokud se vám líbilo, dejte like, pokud jste tu nový, zvažte odběr a napište mi do komentářů, jaká je vaše top 5 nejhezčích dresů Fortuna Ligy, jsem na to zvědavý, je mi jasný, že se asi zrovna ve všech mých volbách neshodnem, takže jsem zvědavý, jak to je podle vás a zatím se mějte, čau.